481 hudebních večerů. Taková je dosavadní bilance odehraných koncertů v rámci kruhu přátel hudby Česká Třebová. Zatím posledním vystupujícím cyklu byl smíšený pěvecký sbor Bendl, který vznikl v roce 1923 pod vedením Jindřicha Pravečka. Právě osobnost někdejšího hudebníka, skladatele a pedagoga měl mimořádný koncert připomenout. V letošním roce totiž uplyne 130 let od Pravečkova narození. Současní členové sboru Bendl proto do repertoáru zařadili jeho píseň Rodný kraj. Zazněla také skladba Píseň, kterou na slova básně Jaroslava Seiferta zkomponoval František Kajetán Zedínek. Další významnou osobnost nejen českotřebovské hudební scény připomněla skladba Misa Solemnis z pera Františka Preisslera. Opomenuty ale nebyly ani fragmenty z oratoria Stabat Mater Antonína Dvořáka.